Audiotéka uvádí audioknihu Věk Supernovy. Napsal Lioud čte Zbyšek Horák. Prolog Tou dobou byla země jednou z planet na obloze. Tou dobou byl Peking jedním městem na zemi. V tom městě podobajícím se moři světel byla jedna základní škola – v té škole učebna a v té učebně právě probíhalo slavnostní vyřazování žáků. A jak už to při takových příležitostech chodívá, děti se začaly bavit o svých představách. Já budu generálem, prohlásil Lui Kang. Byl to hubeňoučký chlapec, ale působil daleko silnějším dojmem, než by se k jeho konstituci hodilo. To je nuda, zhodnotil to kdo si. Válčit už se nebude, generálové akorát pochodují v čele sešikovaných vojáků a tím to hasne. Já bych chtěla být doktorka, ozvala se tiše dívka jménem Linša a vyvolala svým prohlášením vlnu posměchu. To tak, když jsme tuhle jeli na venkov, kokon bource Morušového tě vyděsil natolik, že se rozkřičela. A doktor ten přece musí řezat nožem do lidí. Moje maminka je doktorka, řekla Linša. Kdo ví, jestli tím zdůvodňovala, proč se nebojí nebo proč se chce stát doktorkou. Třídu vedla mladá učitelka Cheng Chen. Upřeně hleděla z okna na planoucí světla města a toulala se myšlenkami někde jinde, když v tom se duchem vrátila k dětem. Si a co ty? Čím chceš být, až budeš velká? Zeptala se dívenky vedle sebe. Stejně jako Cheng Chen se i ona zamyšleně dívala z okna. Měla prosté oblečení a velké, oduševnělé oči, prozrazující víc smutku a vyzrálosti, než by se pro její věk hodilo. No, má je to složité. Můžu jít jenom na učiliště, povzdychla si tiše. A co, Hua, hua? Obrátila se Cheng Chen na pohledného chlapce. Z jeho očí neustále zářilo nadšení, jako by pro něj byl celý svět právě vybuchujícími pestrobarevnými rachytlemi. Budoucnost je bezvadná. Zatím ještě vůbec nevím, ale ať budu čímkoliv, budu v tom nejlepší. Někdo řekl, že chce být sportovcem, jiný, že bude diplomatem. Když jedna dívka prohlásila, že se chce stát učitelkou, Cheng Chen tiše pronesla. To není nic lehkého. Že nevíte, že paní učitelka Cheng čeká miminko, zašeptala jedna z dívek. Je to tak? Až se jí příští rok narodí, škola bude zrovna snižovat stavy. Vypadá to pro ní bledě, ozval se jeden chlapec. Cheng Chen ho zaslechla a usmála se na něj. Na takové věci teď nemyslím. Zajímalo by mě, v jakém světě bude moje dítě žít, až bude tak velké jako vy. No, takové přemýšlení je vlastně k ničemu, prohlásil hubený chlapec. Jmenoval se jen Ting, ale kvůli silným brýlím na mu nikdo neřekl jinak než Brailoun. Nikdo neví, co se v budoucnosti stane. Nedá se předpovídat, může se stát úplně cokoliv. Chua Chua řekl, díky vědě budoucnost předpovídat jde. Existují futurologové. Brailoun zavrtěl hlavou. To věda sama nám říká, že budoucnost nelze předpovídat. Většina předpovědí těch futurologů byla mimo. Našemu světu vládne chaos. Ten popisuje teorie chaosu. To už si mi my, myslím říkal. Když tady motýl mávne křídly, na protilehlé straně země koule vznikne větrná bouze. Brilun přitívl. Tak, tak, teorie chaosu. Na to Chua, chua odpověděl tak já chci být tím motýlem. Brailoun zavrtěl hlavou. Ty si to vůbec nepochopil. Každý člověk je motýlem, každý motýl je motýlem. Každé zrnko písku a dešťová kapka jsou motýly a proto je svět nepředvídatelný. Taky si mluvil o nepředvídatelných principech kvantové mechaniky. Ano, mikroskopické částice jsou nepředvídatelné. Jejich existence je určitým druhem pravděpodobnosti, proto je nepředvídatelný celý svět. E, pak je tady ještě teorie mnoha světů. Když vyhodíte minci do vzduchu, svět se rozdělí na dva. V prvním světě padne orel, ve druhém pana. Čchen se smíchem opáčila bejluné. Ty sám si takovým důkazem. Nikdy bych nebývala předpověděla, že ve svém věku toho budeš tolik vědět. Však co toho Brejloun přečetl, přitakávali ostatní děti. Synek paní učitelky bude ještě výjimečnější. Kdo ví, jestli mu tou dobou nedokáže genové inženýrství nechat narůst křídla, ozval se Chua Chua. Všechny to rozesmálo. Děti, postavila se třídní učitelka pojďte si naposledy prohlédnout školu. A tak děti opustili učebnu a vydali se spolu se svou třídní učitelkou na obchůzku po školních pozemcích. Většina lamp už zhasla, ale z dálky jsem ze všech stran dopadala záře světel metropole a všechno působilo poklidně a tlumeně. Děti prošly podél dvou budov s učebnami, kolem kancelářské budovy, knihovny a nakonec alejí tungovníků, čínských slunečníků až ke stadionu. Tři a čtyřicet dětí zůstalo stát v jeho středu a obklopilo svou mladou učitelku. Cheng Chen rozpřáhla paže a obrátila se k záplavě hvězd utlumené světly velkoměsta. Je to tady, děti. Vaše dětství skončilo. Tou dobou byl Peking jedním městem na zemi. Tou dobou byla země jednou z planet na obloze. Vypadá to jen jako kraťoučký příběh o tři a čtyřiceti dětech, které se chystají opustit poklidnou základní školu a vydat se každé po své vlastní cestě životem, jež pro ně právě začíná. Vypadalo to jako docela obyčejná noc, během níž si čas líně plyne z nekonečně daleké minulosti do nekonečně daleké budoucnosti. Nevstoupíš dvakrát do stejné řeky, není nic než blábolení starých řeků. Řeka času zůstává stále tou samou řekou, řeka života stejně tak. Ty řeky si plynou svým tempem a nemají konce. Život a historie jsou na tom jako čas. Jsou věčné. To si mysleli lidé v tomto městě. Mysleli si to lidé z plání Severní Číny. Mysleli si to všichni Aziaté. Mysleli si to všechny organismy na bázi kyslíku a uhlíku na planetě Zemi, nazývané jako lidé. Na této planetě Lidé usínali klidným spánkem utěšení věčností těchto řek. Pevně věřili, že tuto posvátnou věčnost nedokáže rozbít žádná síla. Že je po každém probuzení uvítá svítání docela stejné jako nespočet svítání před ním. Toto přesvědčení bylo zakořeněné hluboko v podvědomí každého člověka. A jen díky němu mohli lidé i za oné noci pokračovat ve zpřádání poklidného snu nespočtu předchozích generací. Tohle je obyčejná základní škola klidný kout uprostřed noci ve velkolepém městě. Na školním stadionu stálo 43 dětí a se svou mladou třídní učitelkou vzhlíželo k hvězdné obloze. Souhvězdí zimních nocí, býka, orionu i velkého psa, se už ponořila za západní obzor. Letní jsou hvězdí, liry, herkula a vach se už dávno ukázala. Každičká hvězda se podobala vzdálenému oku pomrkávajícímu z nekonečného vesmírného nočního moře na svět lidí. Té noci byl však ten pohled přicházející z vesmíru nějaký jiný. Té noci dospěla veškerá historie, jaký lidé znali ke svému konci. První kapitola Hvězda smrti Konec V okruhu deseti světelných let od nás objevili astronomové jedenáct stálic. Proxima Centauri, Centaurus A, Centaurus B. Tyto tři stálice se vlivem vzájemné gravitace pohybují společně a tvoří trojhvězdu. Sirius A, Sirius B, Luyten 726 pomlčka 8 A, Luyten 726 pomlčka 8 B. Tyto čtyři stálice odděleně tvoří dvojhvězdy. Barnardova šipka Wolf 359, Laland 21 185 a Ross 154 jsou čtyři samostatné hvězdy. Astronomové nevylučují ani možnost, že jsou v tomto prostoru ještě další stálice, které jsou ovšem příliš temné nebo jsou zastíněny mezihvězdným prachem a proto doposud nebyly objeveny. Astronomové si všimli, že v tomto prostoru se nachází velké množství kosmického prachu vypadajícího jako temná mračna poletující vesmírem. Když byl senzor ultrafialového záření nainstalovaný na satelitu namířen na tento vzdálený oblak mezihvězdného prachu, astronomové v absorpčním spektru objevili vrchol ve 216 mm. A proto se domnívali, že se tento mezihvězdný prach možná skládá z uhlíkových částic. Na základě povahy odrazu této mlhoviny astronomové vyvodili, že uhlíkové částice, které ji tvoří, jsou pokryty vrstvičkou ledu. Velikost prachových částic kulminovala od 2 nanometrů až po 200 nanometrů, tedy ve stejné řádové velikosti jako viditelné světlo. Takže prach byl naopak vůči viditelnému světlu neprůhledný. A právě tento mezihvězdný prach zakryl stálici vzdálenou od Země 8 světelných let. Její průměr činil 23 násobek průměru Slunce a její váha 67 násobek. Právě vstoupila do poslední fáze předlouhého vývoje. Přestala být hvězdou hlavní posloupnosti a začala zanikat. Nazvali ji tedy hvězdou smrti. Ani by měla paměť, své dětství by si nepamatovala. Narodila se před pětisty miliony let. Její matkou byla jedna z dalších mlhovin. Pohyb atomů a záření vycházející ze středu mléčné dráhy narušili klid této mlhoviny a veškeré její částice vlivem gravitace skondenzovaly v jejím středu. Tento úctyhodný déšť prachu padal dva miliony let. Ve stuhlém středu vzduchové hmoty začal vodík fúzovat na hélium a z velkého ohně se zrodila hvězda smrti. Po bouřlivém dětství a neklidném mládí ustala fúzní energie smršťování pláště hvězdy a hvězda smrti vstoupila do dlouhého středního věku. A zatímco v dětství se její vývoj počítal na hodiny, minuty, ba dokonce sekundy, nyní se začal odvíjet v řádech 100 milionů let. Ve hvězdném moři galaxie Mléčné dráhy přibylo další poklidné světélko. Pokud bychom však k povrchu hvězdy smrti přiletěli blíže, zjistili bychom, že tento klid je pouze zdánlivý. Povrch tohoto obra byl ohnivým oceánem. Obrovské rudě zářící žhavé vlny do sebe s burácením narážely a kropily okolí prudkým deštěm vysokoenergetických částic. Hluboko ze středu hvězdy smrti tryskala ohromná nepředstavitelná energie a zvedala v širém ohnivém oceánu jednu oslepující vlnu za druhou. Na povrchu ohnivého oceánu neúnavně řádil tajfun jaderné energie. Teměrudá plazma se ohýbala vlivem silného magnetického pole a vytvářela tornádové sloupy vysoké desítky milionů kilometrů, jeden za druhým, podobné červeným mořským řasám vztahujícím se do vesmíru. Lidský mozek si velikost hvězdy smrti představí jen stěží. Pokud bychom naši zemi položili na hladinu ohnivého oceánu, bylo by to stejné, jako hodit do tichého oceánu basketbalový míč. Hvězdu smrti by lidstvo vidělo na obloze velmi zřetelně. Její zdánlivá jasnost byla minus 7,5. Kdyby se tři světelné roky před ní neocitla mezihvězdná mlhovina, obtěžkaná další stálicí, a nezakryla její paprsky směřující k zemi, byla by to nejjasnější hvězda. Nadějiny lidstva by zářila pětkrát jasněji než Sirius. Byla tak jasná, že by v jejím svitu vrhali lidé za bezměsíčné noci stín. V tom snivém modravém svitu by lidstvo bylo dozajista ještě sentimentálnější. Hvězda smrti poklidně hořela 480 milionů let. Její život byl velkolepý a zářný ale krutý zákon zachování energie způsobil, že v jejím nitru došlo k nevyhnutelným změnám. Oheň stravoval vodík a produkt jaderné fúze, helium, se kousek po kousku ukládal ve středu hvězdy. Tato změna byla pro hvězdu smrti s jejím obrovským množstvím hmoty extrémně pomalá. Celé dějiny lidstva pro ní představovaly pouhý okamžik. Avšak výsledek hoření, trvající 480 milionů let, přece jen pocítila. V celku netečného hélia se nakupilo poměrně velké množství a její srdce, které kdysi bylo zdrojem energie, pomalu temnilo. Hvězda smrti zestárla. Ovšem jiné, daleko komplikovanější fyzikální zákony rozhodly, že hvězda smrti musí dál žít v jiné udatné formě. Helium v jejím středu se městnalo čím dál tím těsněji. Na okolním vodíku nadále probíhala fúze. Vznikla vysoká teplota, zažehla helium ve středu a způsobila, že i u něj došlo k jaderné fúzi. Veškeré helium ve středu stálice v okamžiku vzplálo do jednoho ohromného ohně a hvězda smrti jasně zazářila. Jaderná energie vytvořená fúzí hélia však byla pouze desetinou energie vodíku. Takže i když hvězda smrti po tomto zápase nezhasla, byla o mnoho slabší. Astronomové tento jev nazvali heliovým zábleskem. Heliový záblesk dorazil po třech letech cesty vesmírem do onoho mezihvězdného prachu a jeho infračervené světlo s poměrně dlouhou vlnovou délkou tuto vesmírnou bariéru úspěšně překonalo. Paprsek infračerveného světla putoval vesmírem pět let, než dorazil k prach obyčejné stálici daleko menší než hvězda smrti, ke slunci. A zároveň ozářil několik zrnek kosmického prachu touto stálicí přitahovaného. Lidé mezi těmito zrnky rozlišovali Pluto, Neptun, Uran, Saturn, Jupiter, Mars, Venuši, Merkur a samozřejmě také Zemi. Tou dobou se psal rok 1775 běžného letopočtu. Právě toho večera na severní polokouli planety Země v anglickém lázeňském městě Bath, kousek od koncertní haly pro místní smetánku, původem německý varhaník William Herschel za pomoci svého podomácku sestrojeného astronomického dalekohledu dychtivě proskoumával vesmír. Blištivá mléčná dráha ho přitahovala natolik, že do dalekohledu vlil celý svůj život. A došlo to tak daleko, že ho mladší sestra Karolin během jeho pozorování krmila lžičkou. Tento nejvýznačnější astronom 18. století, který před dalekohledem strávil celý svůj život, zaznamenal do hvězdné mapy téměř 70 tisíc stálic. Avšak unikla mu hvězda pro lidstvo nejdůležitější. Toho večera se na západní obloze náhle objevila rudá hvězda, nacházela se na mezi hvězdami Alfa Aur a Beta Aur v souvězdí Vosky a její zdánlivá jasnost byla 4,5. Neřadila se tedy mezi zvlášť jasné hvězdy. Obyčejný člověk by ji hledal jen s obtížemi, byť by o ní věděl. Pro astronoma však představovala obrovskou, náhle rozsvícenou vesmírnou lampu. Kdyby se Herschel právě nesklánil nad dalekohledem, ale sledoval by nebeskou klenbu pouhýma očima, jako jeho předchůdce Galileo Galilei, dost možná by učinil objev, který by o 200 let později změnil dějiny lidstva. On ale soustředěně hleděl do svého dalekohledu s pouhým dvě stopy dlouhým tubusem, díval se do daleka a na jinou stranu. Nejpolitování hodnější bylo, že tou dobou byly všechny dalekohledy hvězdáren v Greenwichi na ostrově Hven i všech dalších po celém světě obráceny jiným směrem. Rudá hvězda v souhvězdí Vosky zářila celičkou noc a druhého dne večer zhasla. Jedné noci téhož roku na kontinentě zvaném Severní Amerika právě po kradmu postupovalo 800 anglických vojáků po cestě vedoucí západně od Bostonu a kvůli červeným uniformám působili jako průvod duchů. Ve studeném větru jarní noci pevně třímali své mauzerovky a doufali, že před rozedněním dorazí do Konkordu, městečka vzdáleného 27 kilometrů od Bostonu. Podle rozkazů mesečuseckého guvernéra měli zničit skladiště zbraní minutových mužů a zajmout jejich vůdce. Na horizontu se však záhy objevil pruh bělavý jako rybí břicho a stromky, domy s doškovou střechou a plot kolem pastvin začaly v prvních slunečních paprscích vrhat černé siluety. Když se vojáci rozhlédli, zjistili, že došli jen do městečka jménem Lexington. Najednou se v remísku vepředu zablesklo, klidný úsvit Severní Ameriky protěl ostrý výstřel a hned po něm svištění kulek vzduchem těhotné lůno spojených států amerických zažilo první kontrakci. Naproti, přes tichý oceán se na širém kontinentu nacházela civilizace, mající již pěti tisíci letou historii. Tou dobou v téhle starobilé zemi proudili dnem i nocí spousty lidí směrem k hlavnímu městu a sebou vezli kupy starých knih, naschromážděných ze všech koutů této země. Císařský edikt, vyzývající k sestavení velkého císařského kompendia Sekhu Čianšu, byl sice vydán už před dvěma lety, ale prastaré knihy z širého území nepřestávaly v nespočtu potůčků proudit k hlavnímu městu, aby se tam spojili. V jedné z dřevěných síní zakázaného města se císař Čchien Lung právě procházel mezi nekonečnými řadami regálů s knihami. Všechno to byly klasické knihy, naschromážděné za dva roky pro Sekhu Čianšu, a leželi teď rozstříděné podle žánru na kanonické, historické, filozofické a básnické spisy na těch obrovských policích. Služebnictvo nechal za dveřmi a opatrně vešel do obrovské knihovny. Cestu mu ukazovali a svítili mu na ní tři význační učenci. Tajčen, Yao Nai a ti jin. Od všech těch císařských příbuzných, jejichž jména byla uváděna a citována, se odlišovali. To oni byli skutečnými kompilátory Sekchuch Janšu. Rozložité regály kolem těch čtyř pomalu ubíhaly a v tlumeném světle Lucerny působili jako jedna černá městská zeď za druhou. Došli k hromadě prastarých bambusových svitků. Císař Čchien Lung, jeden z nich, třesoucí se rukou, vytáhl. Lucerna vrhala na svitek mihotavé odlesky, jako by to byly zorničky dávných dob. Chien Lung svitek něžně položil a rozhlédl se kolem dokola. Připadalo mu, že stojí v hluboké soutězce mezi knižními horami, v soutězce mezi horami věků a mezi těmi knižními útesy, jako kdyby tichounce proletovaly bezpočty duší, které v té zemi během pěti tisíců let žili. Co bylo, bylo, můj pane, ozval se tiše jeden z kompilátorů. Mezitím v nepředstavitelně vzdáleném vesmíru směřovala hvězda smrti dál ke svému konci. Došlo k několika dalším, ale poměrně malým héliovým zábleskům. Uhlík a kyslík, vyprodukované fúzí hélia, vytvořili nové jádro. To v zápětí opět vzplálo a vznikly tak o něco těžší prvky neon, síra a křemík. V tom okamžiku se uvnitř stálice objevilo velké množství neutrin, a tyto duchu podobné částice, které nereagovaly s žádnou jinou látkou, neustále vysávaly energii jádra, až pozne náhlu fúze uvnitř hvězdy smrti nedokázala udržet těžký obal a gravitace, díky níž se hvězda smrti kdysi narodila, nyní uspíšila proces opačný. Hvězda smrti se pod její tíhou zhroutila do drobné kompaktní kuličky. Atomy, které ji tvořily, byly drceny neuvěřitelným tlakem a neutrony byly stlačovány k sobě. V té chvíli vážila na hvězdě smrti hmota, jež se vešla na čajovou lžičku, jednu miliardu tun. Jako první se zhroutilo jádro, následoval plášť, který ztratil oporu a prudce se srazil se skompaktnělým jádrem, což během okamžiku zažehlo jadernou reakci. 500 milionů let dlouhý epos o gravitaci a plamenech skončil. Vesmír protěl sněhově bílý záblesk a hvězda smrti se proměnila ve stovky milionů střípků a obrovské množství prachu. Mocná energie se stala silným proudem elektromagnetického záření a vysokoenergetických částic, který se rychlostí světla šířil do všech směrů vesmíru. Tři roky po výbuchu hvězdy smrti rozrazila ohromná vlna této energie bez nejmenších obtíží onen nen oblak mezihvězdného prachu a řítila se ke slunci. V okamžiku výbuchu hvězdy smrti se lidstvo o osm světelných let dál nacházelo v éze blahobytu. Sice se už dávno dozvědělo, že žije na pouhém zrnku kosmického prachu kdesi ve vesmíru ale nikdy si to tak úplně nepřipustilo. V právě uplynulém století si lidé osvojili získávání velkého množství energie ze štěpné jaderné reakce a jaderné fúze. Vytvářeli složité přístroje s umělou inteligencí uzavřením elektrických impulzů do křemíkových čipů. A měli za to, že už disponují silou potřebnou pro ovládnutí vesmíru. Nikdo z nich netušil, že energie z hvězdy smrti se dnem i nocí neúnavně žene rychlostí světla k té jejich modré planetce. Poté, co silná záře hvězdy smrti překonala souhvězdí střelce, putovala chladným, opuštěným a širým vesmírem další čtyři roky, než dorazila na okraj sluneční soustavy. V prostoru, kterým poletovali pouze bez ocasé komety, se energie hvězdy smrti poprvé setkala s lidstvem. V té dálavě více než miliardy kilometrů se ve hvězdném moři mléčné dráhy potulovalo osamělé lidmi vytvořené těleso. Družice Voyager, vyslaná ze Země v 70. letech 20. století běžného letopočtu. Vypadala jako podivně tvarovaný deštník, jehož parabolická směrová anténa mířila k zemi. Sonda nesla vizitku lidstva, pozlacenou destičku s obrázkem dvou nahých lidských postav a gramofonovou desku na níž byl nahrán pozdrav generálního tajemníka OSN mimozemským civilizacím. Zvuk mořských vln, zpěv ptáků, stará čínská skladba, proudící voda a další nahrávky. Tento posel, vyslaný lidstvem do galaxie Mléčné dráhy, zakusil krutost vesmíru jako první. Jakmile vplul do světelného moře hvězdy smrti, okamžitě se proměnil v rozžhavený kuskovu. Náhlý nárůst teploty od té blížící se absolutní nule zohýbal deštníkovitou anténu a Geiger Müllerův počítač se přiměření tak vysokoenergetického záření zahltil, a naměřil jej jako nulové. Normálně pracoval dvě sekundy pouze měřič UV záření a magnetického pole. Než vysokoenergetické záření zničilo integrované obvody, poslal počítač Voyageru svým tvůrcům na Zemi sérii jen těžko uvěřitelných dat pozorování. Kvůli rozbitému vysílači se řadě antén s vysokou citlivostí v Nevadě a Austrálii nikdy nepodařilo tato data přijmout. No, ale to už nebylo nijak důležité. Lidé totiž brzy všechno, čemu byli schopni uvěřit, sami změřili na vlastní kůži. Silné světlo hvězdy smrti překonalo hranice sluneční soustavy. Povrch pluta, tvořený pevnými modravými krystaly, se celý vypařil. Světlo pokračovalo přes Uran a Neptun a způsobilo, že jejich prstence sprůsvitněly a rozblištěli se. Minulo Saturn a Jupiter, tou dobou v Pekingu právě začínal onen rozlučkový večírek třídy na základní škole, a vychřice vysokoenergetických částic zvedla na jejich kapalném plášti vlnu fluorescenčního světla. Energie z hvězdy smrti letěla rychlostí světla už hodinu a půl, když dorazila na měsíc, a z kráteru Koperník a moře dešťů zablesklo oslnivé bílé světlo. Záře z hvězdy smrti osvítila i první lidské stopy v moři dešťů, které tam před 40 lety zanechali Armstrong a Aldrin. Tenkrát je na nedaleké modré planetě v televizi sledovali miliony lidí a spousta z nich se v té vzrušující chvíli domnívala, že vesmír existuje jenom pro ně. O sekundu později dorazila záře z hvězdy smrti po osmi letech putování vesmírem na Zem. Žhavé slunce na noční obloze Je poledne. To bylo první, co dětem přišlo na mysl, když se jim navrátil zrak. Ostré světlo se objevilo tak nečekaně, jako kdyby někdo ve vesmíru cvakl vypínačem obrovské lampy, a oni dočasně oslepli. Bylo 2018, ale děti skutečně stály pod jasnou polední oblohou. Při pohledu na vzdálené azurově modré nebe je však zamrazilo. Tohle nebyla modrá obloha, jakou byli lidé zvyklí výdat. Tahle obloha byla modrá tak, že zníšel strach. Modrá skoro do černa, jako na negativu černobílého filmu. Tahle nebesa byla bez jediné skvrnky, jako kdyby někdo ta dřívější, s trochou bílé a šedé, oloupal. Ta čistá modrá vypadala jako čerstvé maso pod kůží, jako kdyby měla každou chvíli začít krvácet. Město zářilo ve slunečním světle sněhovou bělostí a děti se při pohledu na to slunce bez děky rozkřičely. To nebylo slunce, které na obloze svítívalo pro lidi. Do ostrého světla slunce, jež se najednou vyhouplo na noční obloze, se děti nedokázali podívat. Několikrát na něj zamžourali škvírkami mezi prsty a zjistili, že to slunce není kulaté, nemělo žádný tvar. Ve skutečnosti se ze země zdálo, že je to světelný bod jako nějaká hvězda. Ostré bílé světlo vycházelo z jednoho místa ve vesmíru, ale protože bylo příliš silné, jeho hvězdná velikost byla minus 51,23, tedy dvojnásobek hvězdné velikosti slunce, vypadalo to, že ta hvězda rozhodně není malá. Když její paprsky rozptýlila atmosféra, působila jako oslnivý, jedovatý pavouk, vysící z oblohy na západě. Hvězda smrti se objevila z ničeho nic a její jas dosáhl během několika sekund maxima. Spatřili ji nejprve lidé na východní polokouli a v zápětí zavládla v celých dějinách lidstva dosud nevýdaná panika. Téměř všichni pozbyli běžnou schopnost rozhodování a pohybu. Celý svět stumpachovil. Nejpůsobivější byl ten nebeský úkaz z břehu Atlantského oceánu a ze západního pobřeží Evropy a Afriky. Tak to jej popsali očití svědci z Atlantského oceánu. Při východu Slunce jsme si všimli nezvyklého jevu. Když vystoupalo nad mořskou hladinu, na východním horizontu moře a oblohy stále zářily jasné paprsky. Bylo to bílé světlo, jehož zdroj se nacházel kde kdesi za obzorem, takže jsme jej neviděli. Jakoby z pod hladiny svítila nějaká obří lampa. Záře postupně sílila. Ten jev byl tak zvláštní, že všichni lidé na lodi zneklidněli. V televizi i rádiu to kvůli rušenému signálu jenom chrastilo. Jak to druhé svítání sílilo, několik červánků na obzoru začalo také vydávat oslnivé bílé světlo, jako kdyby tam bylo celé pole do běla rozžhavených žárovkových vláken. Náš strach sílil spolu s tím světlem. Všichni jsme věděli, že zdroj toho světla bude stoupat, ale nikdo netušil, co vlastně spatříme. Nakonec jsme byli po třech hodinách od východu slunce svědky dalšího východu. Kapitán to nové slunce výborně vystihl. Vypadá to, že se ve vesmíru dal nějaký obr do sváření. Když se ta dvě slunce společně objevila na obloze, daleko děsivější bylo ku podivu to naše staré. Jeho jas byl daleko slabší než jas slunce nového, takže ve srovnání s ním vypadalo potemněle. Stalo se z něj černé slunce, Tuhle scénu podobnou noční můře spousta lidí neunesla. Někteří se zbláznili a zmateně pobíhali po palubě, jiní skákali do moře. Citováno s Albert G. Harris, světkem hvězdy smrti, Londýn, vydáno 6. roku věku supernovy. Děti na stadionu se ještě nevzpamatovali a na nebi se objevily blesky. Vytvořili je paprsky hvězdy smrti, ionizující atmosféru. Dlouhatánské fialové elektrické oblouky se objevily na čistě modré obloze. Jejich kadence stoupala a hrom byl naprosto ohlušující. Rychle, zpátky do učebny, zakřičela učitelka Cheng a děti se rozprchly ke školní budově. Všichni si zakrývali uši. Nad hlavami jim vybuchovalo jedno hřmění za druhým, jako by se měl rozkočit celý svět. Jakmile vběhli do učebny, Zhlukly se strachem roztřesené děti kolem učitelky. Oknem po jedné straně vpadala dovnitř záře hvězdy smrti a vrhala na podlahu jasný čtverec. Z oken na druhé straně dovnitř vnikalo na fialovilé světlo blesků a divoce se v té polovině učebny třepotalo. Vzduch se začal plnit statickou elektřinou Dětem odkovových částí na oblečení s praskáním odletovaly jiskřičky. Veškeré chloubky na těle se jim postavily, až měli pocit, že je všechno svědí. Zdálo se, že všem předmětům okolo narostly trny. Následuje záznam komunikace ruské vesmírné stanice Mir s kosmodromem Baikonur v Kazachstánu a americkým raketoplánem Zeus. Byla to poslední posádka stanice Mir před jejím plánovaným zničením. Velitel D.A. Vorcev, letový inženýr B.G. Tinovič, strojní inženýr I.N. Bikovský, inženýr ekologie F. Levsen, lékař vesmírné stanice Nikita Kasianenko, posádka doktor fyziky pevných látek Joe Lamur, doktor astrofyziky Aleksandr Andrev. Komunikace prostřednictvím elektromagnetických vln. 10.2010. 10. Mir. Don volá Bajkonur. Don volá Bajkonur. Základno, jestli nás slyšíte, odpověste. Základno, jestli nás slyšíte, odpověste. Bez odpovědi. Silné rušení. 10.21.30. Základna. Tady základna Bajkonur. Základna volá Don. Odpověste. Bez odpovědi. Silné rušení následuje komunikace prostřednictvím ultračerveného laseru. 10.23.20. Mir. Základno, tady Mir. Rušení v hlavním řídicím systému je příliš silné. Aktivovali jsme záložní komunikační systém. Prosíme, odpovězte. 10.23.25. Základna. Slyšíme vás, ale signál je nestabilní. 10.23.28. Mir. Máme problém s orientací vysílací a přijímací jednotky. Čipy elektrického směrového řídicího obvodu zářením selhávají. Nezbývá nám, než směr určovat manuálně pomocí optiky. 10, 23, 37. Základna. Zafixujte vysílací a přijímací jednotku. Převezmeme řízení. 10, 23, 42. Mir. Provedeno. 10, 23, 43. Základna. Signál je v normálu. 10.23.46. Mir. Základno, můžete nám sdělit, co se stalo? Jak máme nazývat tu věc, co se najednou objevila? 10.23.56. Základna. Víme tolik, co vy? Co se týká názvu, říkejme tomu hvězda X. Pošlete nám vámi získaná data. 10.24.01. Mir. Pošleme data pořízená po 10. hodině z integrovaného radiometru, pozorovacích přístrojů s UV a gamma zářením, gravimetru, měřiče magnetického pole, Geigerova počítače, měřiče slunečního větru a detektoru neutrin. Přikládáme také 136 snímků ve viditelném a infračerveném spektru. Připravte se na příjem. 10.24.30. Mir. Přenos dat. 10.25.00. Mir. Hvězdu X sledujeme vesmírným dalekohledem od první chvíle, kdy se objevila. Vzhledem k přesnosti našeho přístroje nejsme schopni určit její úhlovou velikost a nezjistili jsme ani jasnou paralaxu. Doktor Andrev se domnívá, že z těchto dvou bodů lze usuzovat, že se hvězda X nachází vně sluneční soustavy. Jsou to však samozřejmě pouhé dohady. Máme málo dat, Řadu úkonů budou muset provést observatoře na Zemi. 10, 25, 30. Základna. Co vidíte na Zemi? 10, 25, 36. Mir. V oblasti rovníku se směrem na sever pohybuje velký hurikán. Rychlost jeho větru se pravděpodobně blíží 60 metrům za sekundu. Soudíme tak ze změn v mracích okolo rovníku. Možná za to může nerovnoměrné zahřátí země způsobené hvězdou X. Ano, a pak je tu ještě velké množství ultrafialového záření a modrých záblesků v oblasti obou pólů. Jde asi o blesky rozšiřující se právě do nižších zeměpisných šířek. 10.26.50. Základna. Nyní nás zpravte o své situaci. 10.27.05. Mir. Není to dobré. Počítačový systém řízení letu byl vysokoenergetickým zářením úplně zničen, stejně tak záložní systém. Jejich olověné štíty přestaly fungovat. Záření zcela zničilo i monokrystalické křemíkové solární články. Chemické baterie jsou také vážně poškozené. Jsme teď úplně závislí na izotopové baterii ve vnitřní kabině. Elektřiny se nám zoufale nedostává, nezbylo nám než vypnout systém pro zabezpečení životních podmínek v hlavní kabině. Systém pro zabezpečení životních podmínek nefunguje normálně ani v obytné kabině. Budeme si brzy muset obléct skafandry. 10, 28, 20 základna. Základna se domnívá, že za současné situace není vhodné zůstávat na oběžné dráze. Zároveň to však podle poškození systému vypadá, že nebude možné provést měkké přistání. Americký raketoplán Zeus se nachází na nízké oběžné dráze země číslo 3340. Je ve stínu země, utrpěl jen lehké poškození a je ještě schopen návratu. Už jsme se s nimi spojili. Američané se rozhodli uplatnit článek kosmické smlouvy týkající se záchrany kosmonautů ve vesmíru a vzít vás na palubu. Parametry pro brzdný proces a operace s motory jsou 10, 30, 33. Mír. Základno. Lékař vesmírné stanice si s vámi přeje mluvit. 10.30.40. Mír. Tady lékař vesmírné stanice. Domnívám se, že přesun je bezpředmětný. Zažádejte o jeho zrušení. 10.30.46. Základna. Podejte vysvětlení. 10.30.48. Mír. Všichni kosmonauti na palubě vesmírné lodi byli ozářeni super smrtelnou dávkou vysokoenergetického záření velikosti 5100 radů. Zbývá nám jen několik hodin života. A to i v případě, že bychom se vrátili na Zemi. 10.31.22. Základna. Mlčení. 10.31.57. Mir. Tady, kapitán, dovolte nám zůstat na stanici Mir jsme nyní výspou lidstva pro pozorování hvězdy X a v těch několika posledních hodinách, co nám zbývají, splníme svoji misi. Budeme prvními kosmonauty, kteří zemřeli ve vesmíru. Naskytneli se někdy v budoucnu příležitost, rozprašte naše ostatky na naší rodné půdě. Citováno z Vladimir Koněv Dějiny ruského vesmírného programu běžného letopočtu, pátý svazek, Moskva, vydáno 17. roku věku supernovy. Hvězda smrti ozářila vesmír na jednu hodinu a 25 minut. Potom náhle zhasla. Její pozůstatky byly nyní viditelné pouze prostřednictvím velkého radioteleskopu. Byla to rychle rotující neutronová hvězda, vydávající elektromagnetické pulzy v pravidelných časových intervalech. Děti s obličejí nalepenými na okenních sklech učebny pozorovali západ slunce, který nebyl západem slunce. Ten nejpodivnější soumrak. Viděli, jak modrá barva oblohy tmavne a rychle přechází do černomodré barvy, jak se sbírá tma. Záře hvězdy smrti zeslábla, jako když se stmívá. Světlo nejprve okupovalo polovinu oblohy, ale velmi rychle se zcvrklo do kruhu okolo hvězdy smrti a přešlo z modrofialové v bílou barvu. V té chvíli už většina nebes černala a začaly se objevovat první rozptýlené hvězdy. Svatozář okolo hvězdy smrti se dál smršťovala, až nakonec zmizela docela. Hvězda smrti se ze zdroje světla zářícího do všech stran stala pouhou světelnou tečkou. Když se noční obloha vrátila k normálu, byla stále tou nejzářivější hvězdou. Její jas nadále slábl, až vypadala jako jedna z mnoha obyčejných hvězd galaxie Mléčné dráhy. O pět minut později hvězda smrti zmizela v hluboké propasti vesmíru. Jakmile blesky ustaly, vyběhli děti z učebny a zjistili, že se ocitli ve světelkujícím světě. Stromy, domy, země, všechno vydávalo pod černou noční oblohou zelenomodré fosforeskující světlo, jako by se celý svět a všechno v něm proměnili v průsvitný nefrit. A z hlouby země zářil jakýsi světelný zdroj podobný měsíci, a celý ten nefrit svým světlem prostoupil. Po obloze pluly zeleně zářící mraky, hejna ptáků vyplašených hvězdou smrti poletovala vzduchem jako fosforeskující duše. Nejpřekvapenější byly děti z toho, že fosforeskují i oni sami. Ve tmě vypadaly jako negativy fotografií, jako stádo bludných duší. Přece jsem říkal, že se může přihodit cokoliv, zamumlal Brejloun. V tom okamžiku se v učebně opět rozsvítilo. Postupně se rozžínala i světla města okolo a teprve tehdy si děti uvědomili, že nastal výpadek elektřiny. S návratem elektrického osvětlení se fosforeskující záře vytratila. Děti měli zprvu za to, že se svět vrátil do normálu ale záhy pochopili, že šokujícím událostem ještě není konec. Na severovýchodním obzoru se objevila rudá záře a po chvíli se v těch místech nakupila temně rudá oblaka, podobná právě vyšlým červánkům. Tentokrát se opravdicky rozednívá. Hloupost, ještě není ani jedenáct hodin. Rudá mračna působivě připlula a brzy zakryla polovinu noční oblohy. Teprve tehdy si děti uvědomili, že onu záři vydávají samotné mraky. Když se oblaka ocitla přímo nad jejich hlavami, viděli, že se skládají z obrovitých pásů světla, vysely z nebe jako bezpočet těžkých rudých závěsů a lehce se vlnili. To je severní polární záře zakřičelo jedno z dětí. Polární záře rychle zaplnila celou oblohu. A pásy rudého světla pokrývaly noční nebe celého světa po následující týden. Když o týden později polární záře zcela zmizela a opět ji nahradila překrásná hvězdná obloha, zazněla poslední věta vesmírné symfonie této supernovy. A byla to zároveň symfonie nejpůsobivější. Na místě, kde byla ještě před pár dny hvězda smrti, se objevila zářící mlhovina. Byl to prach, který po sobě vybuchnuvší supernova zanechala. Vyvolal ji vysokoenergetický elektrický puls, jejíž vydali ostatky hvězdy smrti, a který způsobil, že zářila synchronizovaně s viditelným vlnovým spektrem. Pouze díky tomu ji lidstvo mohlo spatřit. Mlhovina se pomalu rozpínala a její viditelná plocha na obloze se už velikostí rovnala dvěma měsícům. Její záře svým tvarem připomínala květ růže. Lidé jí proto začali přezdívat růžová mlhovina. Růžová mlhovina zářila na nebeské klenbě slavnostním a tajuplným modrým světlem, které se na zemi měnilo v záři stříbrnou jako svět měsíce a intenzitou stejnou jako při úplňku ozařovala každičký detail na zemi, až světelné moře městských světel potemnilo. Od této chvíle měl svit růžové mlhoviny zářit na lidské dějiny, dokud tihle nástupci dinosaurů nevyhynou nebo budou žít na věky.